No, máme tady zas víkend, tak si dáme draft, co taky jiného v této hře, že ano, že ano. Každopádně díky za to, že u posledního videa bylo nějakých 600 lajků, když tady dneska bude třeba, nevím, 15, tak budu ještě radši, nedělám si prdel. Nedávejte lajky, mě to vlastně v podstatě jedno, dávejte mě follow na Instagram a to je mi taky jedno. No, nicméně, dneska teda dáme draft, 15 000 koinů mám nachystaných, musel jsem tady quicksilver, tak blbeček samé silvery, protože tady už není nic obchodovatelného pořádně. Takže to byla morda, tady vidíte nádherný tým, ten není můj samozřejmě, co taky jiného. On se pořád hraje? Chcete mě říct, co je dneska 12. Dneska je 12. září a on někdo hraje ještě Foot Champions? Jsou nemocní lidi, ne ty vole? Já myslím, že někteří youtuberi v Česku a ve světě by ve FIFA potřebovali pouze tuto položku, protože nic jiného je v této hře nezajímá, včetně mě samozřejmě, protože mě taky nic jiného nezajímá než draft a vlastně ani ten mě moc nezajímá, ale jdem na to, nebudem to obkecávat. Takže, je to online draft, že? Doufám, že jo. 15 000 coinů, nádhera. Dejte mě prosím nějakou pěknou formaci, co třeba 4-4-2, třeba proč ne. Tak zkusím zase poskládat asi to, co mě přijde pod ruku, to znamená nějaké dobré hráče, takže si výborně, zase budem dělat si, pokud dám gol, to je samozřejmě ještě ve hvězdách. Tak co máme tady, 85 rychlost, jo, kamaríde. Počkej, ale neměli by mě padat nějaké tocky nebo Team of the Year, ale mě tady padají obič hráči a silvři, jodlověč. Jako opravdu budu hrát s takýma hráčima, ty vole, děláte si mě blázna. No tak to je lepší, Petit, výborně. Hlavně mě nedávejte chulita, protože posledně stačilo, to byla hrůza, ty vole, toto jestli je ten takzvaný meta hráč, tak to se jdu teda vyblít. Tak co tady, asi by to chtělo něco do souhry, že, takže asi si bohužel budu muset vzít Sarabiu, ačkoliv nerad. Ale tak to se stávají těm lepším, tak dobře, tak co máme tady, ale Hudson-Odoi, no tak tebe určitě ne, Coman, Lemar. To mě nemůže podat někdo z italské ligy, teda doufám, že to není nikdo z italské ligy, abych se nezesměšnil, ale vezmem si teda Kingsleyho Comana, tak výborně, zatím teda na souhru jedu maximálně dobře, tak ježiši Kriste, co to je pro boha, tak Leibold, to jsem životě neslyšel takové jméno, moment, počkej, 94 pace na stoperovi, počkej, jo, ty jsi z německé ligy, že jo, to je mouč, správně, tak, Hamburg už nehraje Bundesligu, Ajajajajaj, to je průser, přátelé, to je průser. Tak, jedem dál. Další stopperissimo, Fernando Hierro, OK, nádhera. Tady vezmu. No. Ruben Peňa, dobře, to by šlo. No a do kasy mě dáte koho? Dáte mě 97 Alissona, výborně, díky moc. No, na čem by to tady chtěl zapracovat? Tak jako samozřejmě tebe bych asi úplně nechtěl hrát, že jo? Vás dva bych samozřejmě hrál, ale v lepších formách, protože vy jste jak někde, vole, z AliExpressu na koupení, ale OK, nevadí. No nic, tak pojďme dál, tak co máme tady, tak vezmeme Manuela Neuera, výborně. Da Costu třeba, hodíme to takto na louchem. Pracu třichem, do prdele práce, teď je to úplně jedno. Tak, co tady, Hummels, Koulibaly, nevím, koho bych si tak vzal. Hummels asi úplně ne, si vezmu třeba Koulibalyho, no, tak to se, počkej, Koulibaly měl toty, nebo co to je za kartu. Tak, tady si vezmu Pizziho, no a to je asi tak všechno, co bych tak řekl. Juj, kaka, tak s tebou jsem ještě nehrál, tak to si samozřejmě taky rád vyzkouším. No a to už vypadá něco líp, ta souhra, ještě tady Kristiáně by se mohli trochu zapracovat na tom linku, ale to úplně nevím jak, tak si tam dáme Eduarda, dobře, tak Kristiána tam pak budu sabovat, ty vole, 12. září, halo, budu sabovat hráče na začátku, výborně, tak Kristián Teo, dobře, Oblak třeba, co tam pro mě máte dál, Lala, výborně, Hadži, OK, no počkej, ale to, proč bych tě tam hrál, že jo, ty jsi úplně na hovno, OK, ale nevypadá to úplně zle, jen co je pravda, teda aspoň podle mě, toto je příšerný pick. No a poslední hráč bude kdo? To bude Ryan Babel s růžovou hlavou, kámo, to snad nemyslíš vážně, ty vole, to spadlo do cukrové vaty nebo co do prdele. Tak, 92, no 185 hodnocení mužstva, tak to úplně není to, co bych chtěl. Dá se na tom ještě nějak líp zapracovat na té souhře, já věřím, že jo. A nebo na, no počkej, vlastně to tady kurví tady tento frajer. Tady, když tam teda vrátím, ježišmarja, kde ho mám, tady to Eločko. Vlastně to jsem si teda vůbec nepomohl do prdele. Ale máš větší 4, to je asi, ty vole, víte co, já tam budu hrát Neuera, já to mrdám, ty vole. Tak to by bylo, přátelé, jdem na to.
Tak, máme proti sobě soupeře, ty vlastně se to značí, tak pomalu to je strašné. Každopádně má tam 4 ikony, nevím kdo je kdo, Iero, Kaka, co je Ronaldo? S trojúhelníkem na hlavě. Tak to jsem v prdeli, přátelé, to jsem v prdeli, je tam Ševčenko a tak dále, no jasné, tak jsem asi skončil, ale tak to se nedá nic dělat, no, tak stane se i těm lepším. Nádherné, kamarádi, 4500 lajků a nechám si dát takový účes jak Ronaldo, kdybych byl nesvéprávný, ty vole. Manu Neuer, výborně, pojďme! No, tak, nádherná přihrávka, lepší než poslední, co převedl chudý, tak menší lagy, za to se omlouvám. No, větší lagy, za to se taktéž už omlouvám. Ty pičo, to se nezapomíná, přátelé, to se prostě nezapomíná, zas to týden nehraju a zas dám, kolikátá minuta, 4. minuta dám gól a Kaká, neskutečný. Ty pičo, ten Ronaldo, co furt dělá, no, Kaká, si to sice zapomněl za sebou, ale máme tady druhý gól. Já nevím, ty vole, jestli jsem tak dobrý, nebo ten frér tak špatný, asi je moc špatný, no, to bude asi tím. Tak, hodím to Ronaldovi, taková průhuníková přihrávka, nazdar, čipnem to a jdem slavit, přátelé. Víte, co to znamená? To už tady dlouho, ale dlouho nebylo. Takže... Fuuu! Tak, to by bylo, OK. Díky za pozornost. Jo, počkej, hraje, OK, já jsem zapomněl. O, výborně, Alisson, ten to dělá i beze mě. OK, pardon, trochu jsem nevěnoval pozornost, trochu jsem byl na telefonu a myslím, že se to nebude měnit, protože 3-0 to už je naprosto jasný výsledek. Leda by byla Caplárova pas na druhou, to bych si úplně nepřál, ale věřím, že to nehrozí. Výborně, chlapci, výborně, vy jste ale mašiny. No jer, vole, přesto neprojdeš. Nejlepší hráč na země kouli, do prdele práce, vole. Ta hra, to je prostě, mě to pořád překvapuje. Podívejte se na to, Neuer tady bude, vole, bude běžet na lajně. To víš, jo, dobrý den, dobrou noc, vole, nazdár, pojď sem, kam jdeš, ty vole. Tak, ty to nepojebat. Tak jsem to pojebal, OK. Zdá se mě to, že to nějak moc neutíká ten čas. Měli bychom na tom... tak nic, no. OK, 3-1, výborně. No jo, a tak toto už je jasné, přátelé, toto je další gól. To říkám, já už jsem mohl slavit, že bys to konečně vypl, že by. Tak asi ne, no, tak nevadí. Aha, tak jo, tak díky moc, díky. No a jdem se podívat na další zápas. Super číslo 2. Co to je? Co to je za hrůzu, ty vole? A toto mě porazí, přátelé, toto mě porazí. Ježíš, to zase dělá nějaký taky ten dribbling, jak se tam točí 400krát dokola, že na to jsem úplně zapomněl, že to tady je v té hře, ty vole. To se furt ještě hraje tato sračka, to není možné. No, každopádně, mě stačí si dát tady takovou přihrávku, dáme Komana, Kingsley Coman, tam tě vidím, jak mě tam nabíháš, bráško, dáme to na přední tyč. No a je to, 1-0. Tak, zase mě tam zbíhá, dám to tam. Ježíš, La Croqueta, na to jsem, ty vole, takřka zapomněl. Další. Ronsku, ty vole, mohl slavit. Chudák ten Neuer, ty vole, dívejte se na to, jak běží. To je kolohnát, ty vole. To je kolohnát. Tak. S přehledem. Počkejte, penál to mě chceš říct. Což? Do červenou kartu? Ale no, tak pane rozhodčí. No tak. To píská pan Proske. Proti Plzni dneska hrajem. Asi jo, očividně. No. Tak, co to bude? Doprostřed. Tutovka. Tak ne, no. Manu Neuer půjde na stopera. Mbappé bude hrát, vole, beka, však tou rychlostí to uběhá, ne, však to je v pohodě. Tak, jedem, konstruktivně, Manu, konstruktivně, my si na konstruktivní rozehrávku, výborně, i pod tlakem si sporadil, ty vole, ty jsi opravdu bůh, nebál bych se tě nazvat bohem. Tak, trouhelníky, přátelé, trouhelníky, na to nepotřebujete doktorát z astrofyziky, abyste to dokázali. Tak, co uděláme teď, takhle, jsem trochu pojebal, tak očividně ten doktorát nemám a nevadí. Ty vole, olala, brácho, ty mě školíš teda. Ty mě fakt školíš, dobré, tak 2-2, nevadí. Pak ty to sekne, ježišmarja, to je tak průhledné, brácho, a stranek se to k tobě odrazí, no to je v prdeli, no mě je zle. Co tady předvádíš, pro boha, ty vole, na co si to kurva furt hraješ, ty pitomče. Anebože, to je vocas, ty vole, to je vocas, tak, díky moc, to je debil, jo. Okej, tak nic, no. Tak jo, tak přeruším. Čisté, ne, však... To byl faul? Od kdy? To byla čistá hra, brácho. Že by? Konečně, ty vole. Cristiano Ronaldo. Suuu! Hop. Kaká. Ajaj, to je zlé. Manu Neuer! No, tak na to nedosáhl ani on. Manu, to z něho přerušit, ty vole, to z něho přerušit, brácho.
Ajajaj, no tak co uděláš, brácho, co uděláš, vole, Alisson, dívej se na to, jak tě tady bude nahánět, no, výborně Iero, to jsme ho pustili, já už bych chtěl skončit, ty vole, tak ještě dáme gól, dost penalta, pane Proske, vole, nepískejte to pořád, nevím kam to půjde, já opravdu nevím, třeba doprava, třeba doleva, třeba doprostřed, půjde to určitě zase doprava, pojď sem kam jdeš, brácho. Okej, to jsem úplně neměl asi dělat, stalo se a je to v prdeli. Přátelé, od kdy přetlačí Neymar Neuera? To mě opravdu velice zajímá, toto udělal pěkně, to se musí nechat, že to udělal pěkně, ale počkej, sí, no to by bylo, každopádně tato hra, nehrajte to, fakt to nehrajte, vole. Uhu, ty pičo, to nebyl ani faul, vole, tak se to dělá. Tady vidíte, co to je za hru, ty vole. Tady moc dobře vidíte, co to je za hru. Pane bože, to je sračka. Ty vole, dobře si mě tam vodíš, brácho, pojď. Já vím, zkusím ještě něco předvést, nebo na to serem, hoši, asi na to. No, tak zkusíme to tam ještě lobnout jednou. Tak si dáme asi ještě jedno si v tom případě, tak pojď Ronaldo. Jo, ty budeš radši balón, okej. Přátelé, frajer si bude nahrávat vzadu. No ne. To je tryhard, ty vole, to je v prdeli. No tak to běž do prdele. Ježíš, to je odsaz, vole, to je odsaz. No tak teď úplně není už vzadu, ale hraje to na jistotu, samozřejmě držení míče. Já jsem myslel, že máš trochu koule, ale očividně ne. Ježíš, ty, počkej, já mám dvě červené karty. Jak dostal kurva tu druhou červenou kartu, to jsem si všiml až teď. Kdo dostal tu druhou červenou? Pojď Ronaldo, pojď vole, teď to ještě můžeš zvrátit, pojď. Chlapci moji! Král kaká! To máš za to přihrávání, ty vole. Počkej, ale kdo dostal tu červenou kartu? Já jsem trochu mimo, tak nevadí. Penalty, jak se kopou penalty? Vůbec nevím. Asi pořád stejně. Tak, to by bylo. Tak, kam to dáš, ty bráško? Krásně mířená doprava nahoru. No, tak do prostředu, okej. Okay. Jsem myslel, že máš fakt jako větší koule. Abych se tam dal po třetí za sebou, ale očividně ne. Tak prostřed, zkušeně, tak. Já jako úplně nevím, jestli chci vyhrát tenhle zápas, to si úplně nejsem jistý, tak zase doprostřed. Tak ne, tak doprava, okej. Okay. Tak okej, okay, třeba tam. Výborně. Tak, co teď? Doprostřed, okej. Tak, teď to hodím. Doprostřed třeba. Fuj, ty vole, ještě tak. Ne, počkej, vlastně nechci vyhrát. Tak, Cristiano Ronaldo, kam to půjde, pane, kam to půjde? Tady cítím nějakou štangli. To bude do štangle, to bude tyčka. Tak s přehledem do šibenice do prdele. Okej, okay, tak, kaká. To už nemusí čapnout teďka. Tutovka, bráko, výborně. Tak, Ben Yedder. A zbude nějaká šibenice, ty vole. Co to bylo, vole? Oh, man. Tak, okej, okay, to by bylo. Tak, Neymar, vole, dneska po 12. kope penaltu. A kdo dostal tu druhou červenou? Mě to pořád zajímá, asi to vůbec nejsem schopný vybavit, ty vole. Vidíš, že se té hře asi moc nevěnu. Tak, doleva. Tak, doprostřed, ty vole. Manu Neuer. Konečně Manu Neuer, výborně, už jsem chtěl říct, kdy na něho přijde řada. A konečně se to ukázalo. Manu Neuer! Neproměnil, Manu Neuer zklamal, ale to nevadí, to se stává i těm nejlepším. Tak, mohl bys to už prosím tě proměnit, tak doprava, tak doleva, výborně, a máme konec, no a kdo dostal tu druhou červenou teda, přátelé, kdo to byl? Jo, Iero dostal druhou žlutou, tak všechny to předtím, tam to byly ty sáně, ne, a ty to nepískl, ne? No, nevadí, tak přátelé, to je dneska všechno, dneska jsme viděli nádherný zápas v NHL, protože takový výsledek, to je opravdu nádhera. To je pravdu, to lahodí oku. No nic, tak to je všechno, tak budu rád za follow na Instagramu, který máte v popisku, budu rád za like, koment, možná odběr, těžko říct. No a mějte se už vejte dne a zdarec!